Příběh řady Galaxy M je podivný. Původně byla určena primárně pro Indii a mělo jít o budgetové telefony, které se měly prodávat čistě online, přes e-shopy. Byla to odpověď na Realme a Redmi. Pořád to ale měly být horší a levnější telefony, než krapet prémiovější řada Galaxy A. Jenomže to všechno se teď mění. Telefony už dávno nejsou čistě v Indii, koupíte je téměř všude, ne pouze online, a nové Galaxy M51 rozhodně není horší, než cokoliv z řady Galaxy A. Ve skutečnosti je to nejlepší Samsung střední třídy za poslední rok. A kdybyste nescháněli jen mobil, ale třeba i nějaký software, tak se mrkněte na našeho sponzora keysoff.com. Právě nabízejí slevy až 58% na různé verze Windows a Microsoft Office. Můžete tak získat třeba Windows 10 Professional za 220 Kč nebo kompletní balíček Office 2019 Professional Plus za 800 Kč. Podobných akcí ale mnohem více, takže určitě mrkněte dolů do popisku videa, do našeho článku, kde máte všechno vypsané i s detailním návodem, jak slevy uplatnit. A teď už Samsung. Nebudu vám kecat, M51 je opravdu velký telefon, ale je ku podivu lehčí, než byste typovali. Byť je tu naprosto gigantická baterie s kapacitou 7000 mAh, tak je telefon lehčí jak telefony s nižší kapacitou a podobně velkým displejem. Tím pádem není ani takový problém Samsung nosit v kapse a celkově se relativně pohodlně používal. Pochopitelně na poměry dané velikosti. Za tu hmotnost vděčíme samozřejmě plastovému tělu, což by nebyl zas tak velký problém, kdyby bylo stejné jako u vesměs sesterských modelů Galaxy A71 a A51. Glastik zkrátka působí v ruce lépe a je lépe tvarovaný než tahle plastová vana. Jen díky vyšší hmotnosti nad 200 gramů nepůsobí telefon jako hračka. Nemluvě o designu, který asi také nikoho ze židle nezvedne. Je to takový nudný plastový Samsung střední třídy. Nečekejte zázraky. Za tu baterku to ale stálo. Nebudu zbytečně chodit kolem horké kaše. Ta baterka je ta největší přednost telefonu a patrně i hlavní důvod, proč by o něm někdo přemýšlel. 7000 mAh je strašně moc. A když si ještě vezmete, že je tu slabší úsporný procesor a pouze 60 Hz AMOLED, tak vám musí být jasné, že tenhle kousek bude držák. S klidem jsem vydržel s tímhle telefonem 3 běžné pracovní dny. Mám dojem, že za 2 dny se mi ho ani nikdy nepovedlo pořádně celý vyždímat. A to jsem fotil, natáčel, hrál, sledoval trochu YouTube, Netflix vždycky v metru a tak dále a tak dále. Ale takový popis vám u tak gigantické kapacity nic neřekne. Takže jinak. Telefon má velký krásný displej a velkou baterii, takže bude vybízet třeba k tomu sledování filmu. Takže jsem doma nabil M51 o víkendu na 100%. Repráky nechal na maximum, jas na 60%, což je u Galaxy celkem dost, simka uvnitř, GPS a podobně zapnuto a přes Wi-Fi jsem zapnul na YouTube ve Full HD rozlišení dlouhý playlist. A telefon hlásil posledních 5% až po téměř 22 hodinách. 22 hodin non-stop sledování Full HD videa na YouTube. Ne, baterka vážně nebude nikdy problém. Jen si nechte vždycky čas na nabíjení. Ani 25 W proti tak obří kapacitě moc nezmůže. Z 0 na 100 budou 2 hodiny a kousek potřeba. Díky té baterii si dále užijete alespoň fakt dlouho ten displej, který je v podstatě vyrvaný z Galaxy A71. A je to stále krásný 6,7-palcový Super AMOLED displej s Full HD rozlišením. Barvy, čitelnost na slunci, vysoký jas, je prostě radost se na tenhle displej dívat za všech okolností. Ano, není bohužel 90 Hz, ale když je displej takhle dobrý a zbytek výbavy telefonu taky nikde nestrádá, tak mi to upřímně ani v téhle třídě zas tak moc nevadí. Mimochodem v sobě displej nemá na rozdíl od řady Galaxy A čtečku otisků prstů. Tady se trochu šetřilo, takže je na boku zařízení v zapínacím tlačítku. Což je podle mě naopak výhra. Boční čtečky zbožňuju a tahle je rychlá a spolehlivá. Není ovšem tak úžasná jako boční čtečky u Realme. Na ty nemá prakticky nikdo. Kdo ví, jak to Realme dělá. Podobně je to i s hardwarem, je vážně dobrý, ale ne úžasný. V každém případě jsem u Samsungu rád, že tu není ten starý a pomalý Exynos z A51. Namísto toho je zde Snapdragon 730 s 6 GB RAM, což je procesor, který najdete i v levnějších telefonech, ale bohatě postačí. Rychlost nebude nikdy problém a hry utáhne solidně. One UI je navíc stále úžasná nadstavba, ale musím být brutálně upřímný. Po více jak týdnu používání jsem si všímal občas ne zcela plynulých animací, což je zvláštní, protože ze začátku běželo všechno krásně plynule. A pak mi došlo, že jsem během testování dostal jednu aktualizaci. Podle mě se tedy něco jen pokazilo a zase to brzy vyžehlí. Do té aktualizace běžel telefon skoro celý týden skutečně krásně plynule. Přísahám,
Pokud jde o další výbavu, tak je zde 128GB úložiště a trojitý slot pro dvě simky i microSD kartu najednou, což ještě více dělá s tou extrémní výdrží z M51 super pracovní mobil. Dále je tu vespod jediný reproduktor, který je ve všem naprosto průměrný. Jack pro sluchátka naštěstí nechybí, NFCčko samozřejmě také ne. No a pak tu jsou fotoaparáty. Fotoaparáty, které jsou rovněž vyrvané z Galaxy A71. A jsou dost dobré, tedy minimálně polovina z nich. Hlavní 64-megapixelový senzor se světelností f1.8 není nic nového. Takových foťáků je trh plný od 5000 nahoru. Zde ale hodně dělá software Samsungu, takže snímky vypadají lépe, jak třeba u Redmi Note 9 Pro nebo Motorola. Dejme tomu. Detailů je spousta, barvy typicky saturovanější, dynamický rozsah dobrý, za dne fakt nemám problém a večer stejně tak, pokud tedy zapnete noční režim. Není to OnePlus Nord, ale takový foťák nemá nic kolem 10 000 korun. Mnohem více mě tak zaujal 12-megapixový širokouhlý fotoaparát, ten je na danou třídu bezva, byť oproti hlavnímu foťáku má až moc teplé tóny do červena. I když zase ten hlavní je možná až moc studený. Nicméně nechápu, že i v této třídě jsou často otřesné 8-megapixelové senzory. Galaxy nabízí vyšší rozlišení, úhel záběru 123 stupňů je fakt široký, snímky jsou většinou ostré po celé ploše, není tu takový problém s měkkými okraji jako u Xiaomi a hlavně i večer můžete zapnout u šíra noční režim, což opět pomáhá. Pokud můžete, tak vždycky foťte večer nočním režimem. Nečekejte však vždycky dramaticky světlejší snímky. Někdy noční režim fakt zabere, jindy jen fotku přiostří, přidá detaily a tak nějak celkově zkrášlí. V každém případě ho ale používejte. Když to vezmu kolem a kolem, tak nemám s fotoaparáty problém. Jen to 4K video maximálně ve 30 fps by mohlo být hezčí. Celkem dost šumí a ostření odmítá občas spolupracovat. Alespoň, že ta přední 32-megapixelová kamerka byla celkem fajn. Ale taky by to chtělo lepší dynamický rozsah a ubrat vyhlazování. Všechny efekty vypnuté a stejně nebyla fotka nikdy zcela přirozená. Stejně tak bych řekl, že je celkem dobré i makro, jenomže já nemám v hlavě pokroucený pojem makro jako většina výrobců. Jak to tak vypadá? Makrosenzor má zde 5 megapixelů, což je super a fotky i vypadají dost dobře. Ale není to makro, na to musíte být až moc daleko od objektu u Samsungu. Vyfotíte pěkné detaily, ale není to sakra pořádné makro. Kdyby uměl telefon zaostřit na blížší vzdálenost hlavním foťákem, tak takové fotky zvládnete levou zadní. No a poslední 5-megapixelový senzor pro měření hloubky ostrosti. Byť jsou ovšem fotoaparáty na danou cenovku fajn, tak o fotoaparáty u tohoto telefonu stejně vážně nejde. Jsou bonus. Galaxy M51 je o baterce. Z běžně dostupných telefonů známých značek má dost možná nejlepší výdrž na trhu. Je také o krásném a velkém displeji, solidním hardwareu a faktu, že nechybí třeba ani jack pro sluchátka nebo trojitý slot pro karty. Plus ty fajn fotoaparáty. A nebýt té poslední aktualizace, tak řeknu, že je také o plynulém chodu super nadstavby. Ale to se podle mě fakt vyžehlí. V konečném důsledku jsem používal Galaxy M51 vážně rád. Je to telefon, kterému nic nechybí a nic nedělá vyloženě špatně. Zcela upřímně je to za 10 490 korun nejlepší Samsung střední třídy, který jsme za poslední rok dostali. Tenhle kousek se může snadno rovnat s Moto G5 G+, nebo Xiaomi Mi Note 10 Lite. Každý má své přednosti, ale všichni hrají v součtu na stejné úrovni. Obzvláště pokud přemýšlíte, jestli vzít Galaxy A71 nebo M51, tak nevím, nad čím přemýšlíte. Jsou to doslova stejné telefony, jen je A71 designově hezčí. Být vámi, tak ušetřím 1000 korun a získám o 2500 mAh větší baterku. Vlastně ze všech teď jmenovaných kousků bych si vybral Galaxy M51, ale to jsem já. Jen říkám, že byť to není ve všech ohledech úžasný telefon a nemá pro někoho ten stejný wow efekt jako OnePlus Nord se svými 90 Hz a excelentním hlavním foťákem, tak je Galaxy M51 opravdu dobrá koupě. Společně s Galaxy S20 FE 5G a tímhle kouskem jsem rád, že Samsung začíná zase nabírat páru. Možná i to OnePlus bych nechal ladem, až opraví tu poslední aktualizaci. Ta baterka, ta jistota je fakt návyková, to uznávám. Super Samsung střední třídy. Kdo by to byl řekl? Poslední doušky slastného muku.